Ciao! Můžete zatleskat, to se vůbec nic nestane. To klidně můžete, to. Vlastně víte co, já vás poprosím o jednu takovou věc, ale aby to fungovalo, tak bych potřeboval, kdybyste všichni zvedli svoji oblíbenou ruku. A já se vás zeptám, kdo z vás někdy chtěl zkusit trojku? A kdo už někdy trojku zkusil? To je podle mě úplně nejpokleslejší úvod prezentace. Jaký se dá udělat? Onete? Jo, onete. Jo. Ale co si myslíte, že znamená to 33,3? Jazykolám. Hele, já když jsem přemýšlel nad tím, jako vlastně díky komu došlo k tomu, že vzniklo NET 3, nebo že tady dneska můžu mluvit o NET 3, tak jsem musel jít jako hodně do vzpomínek daleko a uvědomil jsem si, že na tom má vlastně největší zásluhu moje logopedka. Protože já, když jsem byl dítě, tak já jsem neměl říkat ř. A jako fakt bych neměl koule teď tady mít přednášku jako novinek v nete tfy. Jako někteří z vás by to chvíli drželi, pak byste tady řvali smíchy. Vlastně já si pamatuju, že ta logopedka, jako to byla fakt jako taková strašně pěkná milvka. Ale jako fakt pěkná. Jí mohlo být tak 20, mě 9. A ona mě vlastně učila říkat to ře. A já jsem to doma trénoval. Já nevím, jestli jste někdy měli někdo nějakou jazykovou vadu, nebo třeba máte dodnes. A to ře se učí tak, že dokola říkáte tr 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 a td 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 tr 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 tr. Já jsem vlastně už mládí jako měl položený základy tabulkového layoutu, který jsem takhle trénoval. A já si to pamatuju, že jednou, to jsem byl doma, tak říkám to td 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 a najednou z toho se ozval to ř, jo, on to fakt jako v to přejde. A já jsem byl úplně šťastný, jako já jsem řekl ř, hned tak jsem dobil za rodičema, hele, co umím, ř, jo, super, to musíš zítra jít ukázat té milvce, mě neříká milvka. A ještě bomboniéru ži vezmeš a tak jasně, tak a jako proč bomboniéru, já jsem se to naučil, ale dobře. A tak jsem za ní šel s tou bomboniérou a ty jsi mi to ukázal, to ř, a ona říkala, hej, to je úplně skvělý, jako gratuluju, takže už ke mně nemusíš chodit. Aha. To bylo velký zklamání, jakože když něčeho takhle dosáhnete. Z toho jsem se nikdy jako úplně vlastně takhle nespamatoval. Já jsem říkal, takže náš vztah byl čistě profesionální. Jako teďka vezmete bomboniéru a jdete. Ona říkala, ne, já jsem ve své ordinaci, takže ty jdeš. Takže já vezmu bomboniéru a jdu. Ne, bomboniéru necháš. Prostě takový traumátko, no. No a právě jsem si říkal, že člověk by měl vlastně si užít té schopnosti, kterou získal. Já když neměl říkat ř, tak nevyjde nete 3, nevyjde ani 4, vyjde rovnou 5. Pak je tam chvíli taková bezpečná zóna, než se dostaneme zase jako do nebezpečí kolem té 13. A právě proto, že nebo ano, jednička nevyšla, protože nemůžu říkat j. A právě proto, že můžu, tak dneska vám řeknu o 33,3 novinkách v NET 3. Tak. A není na to moc prostoru, jo? Protože už teďka jsem půlku vyplýtval úplnýma kravinama. Tudíž já to pojedu poměrně jako rychle.
Ale co je jako důležitý, že vlastně všechno, co tady budu říkat, tak se potom podrobně dozvíte na blogu Nete. Vlastně bych chtěl říct, abyste si zapamatovali blog Nete jako takový místo, kde prostě teďka pravidelně všechny ty novinky budou vycházet, takže je už připravených spousta článků. Adresa blog Nete bude tím středobodem místem, kde se dozvíte všechno nového. Ještě možná, než jako půjdu úplně k těm novinkám, tak si říkáte, OK, bude tam spousta novinek, jasně, ale bude ten přechod na tu novou verzi snadný? Samozřejmě první, co vás zajímá, tak balíčky. Jestli doplňky, které existují k Nete, tak jestli budou existovat v verzi 3 a tak dále. Já myslím, že o tom byl trošku dneska celý ten den, že vlastně jsme se dozvěděli hodně o tom, že ty klíčové balíčky se, buď to už existují pro tu verzi 3, nebo se na tom pracuje. To znamená, vlastně my se trošku dostáváme, možná mám takový pocit jako poprvé, kdy kolem Nete vzniká stabilní ekosystém, protože ty balíčky jsou strašně důležitý. A ono jako vytvořit balíček a chvíli ho udržovat je jedna věc, ale skutečně jako udělat tým lidí, kteří s těma balíčkama jdou, aktualizují to na další verze a tak dále, je úplně úplný klíč i právě k tomu updateu a já s toho mám velkou radost, že prostě tímto způsobem to jde pěkně dál. Takže věřím tomu, že nebude problém s updateováním kvůli balíčkům. Co se týče samotného frameworku, tam je ku podivu těch basic breaků poměrně dost málo. Já vlastně, kdybych chtěl říct, na to jsem třeba sám narazil, protože jsem všechny aplikace už aktualizoval pro trojku, tak tam existují nějaký takový jako spíš drobnosti. Jo. Třeba možná narazíte na to, že interface translátor se zuniverzálnil, že vypadá trošku jinak. Samozřejmě to je změna, která je sice jako drobná, ale poruší zpětnou kompatibilitu, je potřeba, aby ty doplňky se na to adaptovaly. Pak tam existuje celá řada spíš jako drobnějších změn týkajících se jako vnitřností, to znamená, pokud vyloženě nevytváříte nějaký vlastní router a tak dále, tak byste neměli na mnoho z těch věcí narazit. Já samozřejmě v nějakým tom postu se potom dozvíte přesnější výčet věcí. Co může být teoreticky jako věc, na kterou narazíte, takže ta základní třída komponenta, od které potom dědí všechny ty ostatní kontroly a prezentery a tak dále, tak ona kdysi dávno měla konstruktor, který byl důležitý. Smysl toho konstruktoru postupně zmizel, ten konstruktor už nic nedělal, jenom tam byl. A když jste nezavolali parent konstruktor, tak vám řekl PHP Storm, ty, nezavolal si parent a byla tam taková vlnovečka. Takže v aktuální verzi ten konstruktor zmizel, čímž pádem, pokud voláte parent konstrukt, tak to hodí chybu. Takže to je možná ještě taková věc, kterou je dobrý pořešit. Taky si nezapomeňte zaktualizovat Nete Forms. Není to jako úplně přímo součást toho frameworku, takže člověk na to může zapomenout, ale jsou tam nějaké změny, takže je potřeba aktualizovat i Nete Forms. A pokud možno, tak to udělat tím způsobem, co vám tady vlastně ukazoval Jirka, to znamená použít na to NPM nebo konkurenční Yarn a tímto způsobem vlastně úplně přejít na to, že takhle by se mělo pracovat s asety. Potom tam můžou být ještě nějaké problémy, které vlastně vznikly díky tomu, že Nete teďka kompletně používá type hinty. Já vám ukážu takový příklad. Jo. Prostě dejme tomu, máme presenter, tady pístím se dá svítit. Jo, boží. Hej, mě se třepa ruka, nebo to tak dělalo to všem? To je strašný. Oh. A ty jsme se dostali úplně někam pryč. Dobře. A ve chvíli, kdy prostě třeba u této metody konkrétně se objevil ten návratový typ void, tak PHPčko řve, že musíte doplnit i u toho potomka. Což je jako do jisté míry divný, já tomu úplně nerozumím, proč to dělá, ale prostě to tak dělá. A tady tohleto doplňování těch chybějících typů může být jako poměrně otravné. Takže já jsem se pokusil dát dohromady nástroj, který se jmenuje Typefixer. A ten, když spustíte jednou 6 příkazové řádky, dáte tam ta tečka, to je adresář, na kterým to má proběhnout, tak on udělá to, že načte všechno, co tam je,
celý ten strom tříd a tak dále, zjistí, jaký jsou tam dědičné vazby, a když zjistí, že někde nesedí ten type hint, tak ho přímo tam doplní, pokud pouštíte s tím parametrem pomlčka, pomlčka, fix. Takže je to způsob, jak toho zautomatizovat, a je to v nějaký verzi 0.1, budu rád za zpětnou vazbu a nějakým způsobem to vylepšit. Není to vázáno na nety, je to úplně univerzální nástroj, který můžete použít na cokoliv. A když teda zmíním ty type hinty je samozřejmě nejvýraznější novinka PHP 7. Z mýho pohledu je to věc, která úplně jako, to je ten game changer, prostě ta úplně změnila způsob nazírání na tu aplikaci. Jako kdysi prostě to čím se vyznačovalo programování na webu, byla naprostá dynamika, nějaký typy, na to se kašlalo a ono to jako nebylo dobře. Prostě, prosím? Přesně tak, na erory taky, všechno prostě, hlavně, aby to běželo nějak, nevíme jak, nedíváme se pod poklíčku. A teďka je doba úplně jiná, jo, a to není jenom otázka PHPčka, to je otázka dokonce i takových zastánců dynamiky, jako byly Pythoni, Rubisté, dneska úplně běžný je prostě programovat v TypeScriptu a tak dále. A ta dynamika je skutečně jako zásadním momentem. A mnoho z vás může říct, hele, ale k čemu jsou mi type hinty, protože já testuju. Jasně, to uděláš dobře. Takže vy tím, že testujete, tak odhalíte chyby v určitý části aplikace. Potom je určitě dobrý, když používáte nějakou statickou analýzu. Odhalíte chyby v nějaký jiný části aplikace, kde by to testování třeba nepomohlo. Třeba protože vám na to chybí testy, může to být skrytý, ale pořád je tam ještě jako ta třetí část a to je, kde to odhalíte až za běhu. A to jsou ty type hinty. Vlastně ty type hinty jsou, to jsou chyby, které byste strašně rádi odhalili dřív, než to bude za běhu, ale prostě už z principu těch dynamických jazyků to nejde. Takže pokud nepoužijete všechny tyhle ty tři součásti, tak ten kruh prostě nevyplníte. Takže je to otázka všech těch tří částí, které používat. Jak jsem říkal, Nete je framework, který plně využívá type hintů jak u parametrů, tak u návratových hodnot a zároveň úplně kompletně běží v režimu striktním, takže na začátku každého souboru je declare strict types. To už jsem říkal dávno. Proč to tady teďka vlastně opakuju? Já když jsem si dělal rešerši před tohle přednáškou, tak jsem zjistil věc, která mi docela překvapila, že v tuhle tu chvíli je Nete úplně první full stack framework, který těchto těch výhod využívá. To znamená, v okamžiku, kdy vy začnete používat trojku, tak máte náskok. Máte framework, který kompletně běží ve striktním režimu. To znamená, nestanou se tam ty věci typu, ano, tady jsem očekával, že přijmu string, ale místo stringu jsem přijmul něco jiného a vznikla na základě toho v horším případě bezpečnostní díra, v lepším případě se to prostě chovalo nějak nestandardně. Tím, že to dělá ten základ, tak potom je stavíte na základu, který tohleto umí. Vlastně to docela překvapilo. Já musím říct, že jediný, co jsem takhle našel jako populární software, který to používá plně, tak je PHP Unit. A potom v Zend frameworku jsou to tři balíčky. Někde jsem si to napsal, protože si to z hlavy nepamatuju. A nevím, kde. Jo, Expressive, Hydrator a něco, co nepřeštu. Je to zvláštní, jo, že existují frameworky, které vůbec nepoužívají ještě type hinty. Některé to používají částečně, třeba v menší míře, ale ty ten striktní režim prostě nepoužívají. A jako používat hinty bez striktního režimu je takový prostě jenom jako trošku. Hele, to je trošku jako s tou proočkovaností. Já nevím, jestli víte o tom, že to ve skutečnosti nespůsobuje autismus, ale je, ve chvíli, kdy chcete, aby fungovala proočkovanost, tak musíte naočkovat jako naprostou většinu části populace, jinak to nefunguje. Takže i framework, který už někde trošku používá type hinty, tak to není ono, dokud to prostě není komplexní. Dokud přístup ke všem proměnným, které tam jsou, není ošetření tímto způsobem, tak prostě to nemá ten efekt. To znamená, Nete je první framework, který používá type hinty. Ale vlastně mi to jako nepřekvapuje teda.
Hele, on Nete totiž tu striktnost měla v sobě úplně od začátku. Vlastně v době, kdy Nete vyšlo, tak standard, jak se programovalo, bylo, že každý kód začal tady tímhletím. Protože kdyby tím nezačal, tak to vyhodí 300 chyb, rozbije to stránku a tak dále. A toto je vlastně obdoba, tady je rozdíl jenom 20 let. A já si pamatuju, že když jsem tehdy jako vlastně Nete měl založené na tom, že to nebude generovat a nesmí generovat žádné chyby a že to ani nechce, aby kód generovala chyby, tak jsem si říkal, tyjo, ale to ti taky jako můžou umlátit o hlavu, protože co to je za mouresy. A já jsem strašně rád, že prostě tady ten, že se to chytlo, ta striktnost, a že to pokračuje a že vlastně mám takový pocit, že je jako fajn, že tady od toho potom se odrodil takový ten lísteček toho PHP stanu, který vlastně tu striktnost šíří úplně do celého světa a tak, a že to je naprostá paráda. OK, takže tu máme striktnost. To je striktní, přísné. Podle mě to není jako jediná zásadní výhoda. Já vidím zásadní výhodu i v tom, že Nete úplně od začátku strašně dbalo na bezpečnost. Takže i věci, které já tady budu ukazovat, tak se ty novinky se budou týkat hlavně právě té bezpečnosti. A ještě si myslím, že je tam jedna věc, a to je použitelnost, aby to bylo příjemný. Prostě vždycky najít způsob, jak by se to používalo příjemně. Takže takový příjemný, přísný kamarád nebo kamarádka, která trvá na tom, že použiješ gumu, prostě to je z mého pohledu jako Nete. OK, pojďme do těch novinek. A toto je zrovna z kategorie příjemné. Takhle můžete nyní zapisovat routy, to znamená namísto toho, abyste přes hranaté závorky přidávali do pole router další routy, tak se dá na to použít tenhle ten drobný syntactic sugar. Samozřejmě, tahle ta změna není nějak úplně zásadní, ale začne to být pěkný, když si zjistíte, že tam máte takové dvě metody, nebo dokonce tři, s doménou, s modulem a s cestou. Takže když chcete třeba zapsat nějakou sérii route, pro které má platit, že začínají určitým prefixem cesty a za ním teprve se to má mečovat, tak použijete tady to s cestou a přidávat ty routy. Stejně tak, když chcete, aby všechny ty routy, které tam jsou, používaly nějaký modul, tak začnete vid modul. A dá se to kombinovat, takže můžete kombinovat s cestou, s modulem a tak dále. To je to, co se týče prezenterů a routování, taková ta příjemná věc. A teď hnedka si dáme takovou tu bezpečnou věc, a to je použití same site cookie. Znáte někdo, a nehlaste se, jenom zamručte. Znáte někdo, co to je same site cookie? Strašně mě zklamali. Ta specifikace není dobrá a každý prohlížeč to implementuje jinak. Ale přesto je to pořád nejlepší ochrana proti cross-site request forgery. Cross-site request forgery, není tam ře. OK, ale jde to. Proti tomuto útoku, který nás trápí už nějakých 18 let a je to první systémová ochrana. A v Nete trojce je použita automaticky. A to tak, že ve chvíli, kdy máte jakýkoliv signál, jo, to znamená handle, tak se u těch signálů automaticky kontroluje, jestli přichází ze stejného původu, jo, stejný origin, ze stejné domény. Pokud ne, tak v tu chvíli to zakáže. To znamená, všechny ty delete a tyhle ty věci, které máte na webu, se nedají teďka podvrhnout proti cross-site request forgery. A co odesílání formulářů? No, odesílání formulářů je ve skutečnosti taky signál. Jo? Takže se to týká i vlastně formulářů. A co když já budu chtít, aby některý ten signál šel poslat i vzdáleně? Jelikož jsem si tady všiml, že všichni máte rádi anotace, tak je na to prostě anotace. A prostě normálně to u toho doplníte a řeknete cross origin a v tu chvíli to půjde poslat. Ano? Od Ad Protection se to liší tím, že není potřeba na to aktivovat sessionu. Zároveň, když se vrátím kousek zpátky, tak se to liší taky tím, že Ad Protection funguje všude. Tohle to funguje na 83% prohlížečů.
To znamená, jako doporučuju pořád kombinovat s ad protection. Mimochodem, ad protection, tím, že ad protection vlastně používá tu sessionu, tak vy stejně jako nejste schopni rozlišit, jestli tomu uživateli vypršel ten token, nebo skutečně šlo o útok. To nikdy nebyla systémová ochrana, to byla prostě jako workaround a všichni říkali, tak už něco vyřešte. Lážičko a teď tu máme ty same side cookies. Tak, a teďka na takové delikátní téma. To mě zajímalo, jestli Jirka jako člověk, který je úplně odjinut, by si před slovem base presenter řekl, to je delikátní téma. Já ti to někdy vysvětlím. Ve skutečnosti všechno tohle to je hra na tebe, která skončí tím, jo, to byla sranda, všechno rozhodně nám. Máš narozeniny? Máš narozeniny? Super. Tak to je ode mě. Jsou zvědomý, co mě dáš příště ty. Hele, base presenter je takovej ten tlustej kamarád, s kterým se všichni bavíme, protože má dobrý známý a umí být jako šikovný, užitečný, ale vlastně ho nemám úplně rádi. A já si myslím, že je čas dát base presenteru s Bohem. Prostě mu říct, ahoj, pasíčku, vypadni. Dobře, ale samozřejmě, to si lehko řekne, ale jak to udělat, co místo něj použít? A je tady věc, která zase prostě ta Nete trojka tomu jde vstříc a to je použití trade. To znamená, já vlastně ve skutečnosti úplně zapomínám na dědičnost. Dědičnost je vždycky jako trošku blbě se to dohledává, vznikají tam problémy a tak. Protože já vytvořím jeden presenter a chci, aby ten presenter ověřoval, že uživatel, který tam přijde, je přihlášený. Zároveň chci, aby běžel v určitým layoutu a zároveň chci, aby třeba používal nějaké rozlišení na jazyky a zároveň chci, aby určitým způsobem dohledával šablony a tak dále. Potom dělám druhý presenter, kde dvě věci z toho tři chci a třetí věci trošku jinak. Potom dělám třetí presenter, kde chci dvě věci a čtvrté úplně jinak a tak. Tohle to narvat do dědičnosti v podstatě nejde. Ale já můžu vytvořit presentry a každému z nich říct velmi pěkným způsobem s využitím jazykových prostředků. Já mám na to moc tlustý prst, mě to došlo. Mohl by se to mačkat? Nebo já to nějak... Tak, jo, řekneme, tenhle ten presenter bude chtít admina, tenhle ten presenter bude chtít přihlášeného uživatele. Jo, tenhle... Ty jsou stejný. Vyšlo to tak. Tenhle ten to bude chtít zase trošku jinak. A já si pro každý ten požadavek, pro každý ten úkon vytvořím vlastní presenter, teda pardon, vlastní traitu a využiju tady toho on startup, abych to přidal. Jak to funguje? Hele, je to jednoduchý. Traita je v podstatě copy-paste. Ta se vám jakoby nakopíruje dovnitř toho presenteru a název té metody, kterou přidává, začíná pomocí inject. A jak víte, tak každá metoda, která začíná pomocí inject, je automaticky zavolána hned při vytvoření presenteru. A ona může si přijmout i nějaký, klidně nějaký závislosti. Jo? A ona udělá jinou věc. Ona řekne, hele, až nastartuješ, tedy potom, co se spustí metoda startup, tak ještě zavolej nějakou moji rutinu, která něco udělá. Která třeba ověří, že pokud uživatel není přihlášen, tak přesměruje někam jinam. Tedy je to úplně to stejné, jako když se to zapsali do metody startup. Třeba si říkáte, dobře, a proč ten trade teda nemá rovnou tu metodu startup? No, protože všichni chtějí mít metodu startup a nemůžou mít všichni metodu startup. Tak to přidávají do toho pole on startup, každý si tam přidá nějakou rutinu a pak se to pěkně všechno spustí. Podobným způsobem si udělám ten admin layout, jo? Takže zase je tam nějaký inject, dokonce si tam dá nějaké závislosti, do šablony nasetuje třeba menu, řekne, která šablona se má použít, pak je tam ještě nějaká možnost, že třeba jinak bude formátovat ty šablony a tak dále. Mám to vyzkoušené na celé řadě projektů a je to fakt jako cool. Daleko lépe se orientujete, víte přesně, co ten presenter, který bude dělat, nebude, nemusíte řešit vůbec žádnou hierarchii. A znamená to samozřejmě to, že musíte jako tam napsat o pár řádků víc, ale ta explicitnost je prostě výhoda
Jo? Jakože většinou tím, že někde ušetřím tam, kde bych neměl, tak tím jako nic zásadního nezískávám. Tady je třeba ještě příklad, když budu chtít mít traitu, která mě dovoluje řešit jazykové mutace stránky, a to se řeší tím, že mám nějaký persistentní parametr lang, tak ta traita může v sobě přímo mít ten persistentní parametr definovaný a v tu chvíli se přenáší mezi všemi prezentery, který usují tady tuhletu traitu. Takže vy vlastně můžete přenášet persistentní parametr napříč nějakými dědičnými hierarchiemi. Tak. Zbývá mi 10 minut a 73 slajdů. Takže, hele, posloucháte někdo podcasty a dáváte si to nakolik zrychleně? Já tam jsem zahlédl svoji spolublící Verču. My budeme s Verčou dělat podcasty. Tak pokud budete chtít konečně slyšet nějaký inteligentní podcast, seriózní, tak možná to napíšeme na blog. Možná to na neteblog napíšeme. Dobrý, pojďme o kapitolku dál. Je tady laté. V laté můžete si zapnout strict types. Žádná jiná novinka v laté není. Což chápete, jelikož mám 10 minut, tak kdyby tam byly nějaké novinky, tak bych to nestíhal. Pojďme dál. HTTP. Tady, tam je spousta nějakých nových věcí pod kapotou, který vás by asi nudilo, kdybych vám vykládal, ale samozřejmě se nabízí, jestli ten same site atribut u těch cookies, tedy to ověření, že nepřichází uživatel z jiné stránky, a že požadavek přichází z vlastní domény, jestli to lze použít i pro přímo session ID, a ono to zní jako geniální nápad, to použít pro session ID. Který končí přesně v momentě, než zjistíte, že každý browser to implementuje úplně jinak. Každý má vlastně svým způsobem trošku pravdu a je to dáno tím, že ta specifikace je totálně zvoraná. Já dám takový příklad. Představte si, že přichází od útočníka požadavek z nějaké útočné zlé stránky, jo, bad stránka, a přichází na tu naši dobrou stránku. A na té naší dobré stránce se udělá redirect nějakou další stránku, tedy už v rámci té domény. Má se to brát na té cílové stránce, jako že to přišlo z té zlé, cizí, cross stránky, nebo že to přišlo z naší stránky. Specifikace to neříká. Takže každý browser to dělá jinak. Výsledek je ten, že pro to session ID je to vlastně nepoužitelný. Takže lze to aktivovat, já jsem si myslel, že to bude jako dobrá feature, ale ukázalo se, že zejména pro uživatele iPadu a tak se tím prostě vznikají velký problémy při používání těch stránek. Zůstaňme ještě na chvíli bezpečnosti. Pokud byste chtěli si nastavit při jaký složitosti nebo jakým algoritmem se má generovat hash hesla, tak byste asi zjistili, že na to není úplně ideální používat statickou třídu. Vlastně to je jedna z mála posledních statických tříd, takže jediné, co se změní, je, že ta třída prostě už není statická. Normálně se přidáte prostě přes konstruktor, paráda, jedeme dál. Formuláře. Byla dokončena změna, která začala ve verzi 2.4, aby byla zpětně kompatibilní, a v tuto chvíli jsou všechny položky, u kterých není explicitně řečeno, že jsou required, jsou volitelné. Takže můžou zmizet takové ty add condition, když jste řekli, hele, já chci zadat e-mail a pravidlo je, že to musí být e-mail, a ono to pak řvalo, když jste zadali prázdný řetězec, že to nebyla validní e-mailová adresa, takže od verze 3.0 stačí to napsat tímto způsobem. Na to jako bacha, je potřeba to mít nastavený hlavě, jo? Že ve chvíli, kdy vytváříte ty validační pravidla, myslet na to, že dokud nedáte required, tak je to nepovinné. Takhle vypadá nějak definice formuláře. Uděláme si tady metodu onSuccess. A tady vzniká taková ošklivá věc, která dřív by nikomu nevadila, ale dneska už jenom v té striktní době. A tady nám to prostě nenapovídá, jo? Protože máme nějaký setTD class, jako, a to my nechceme, my chceme, aby to napovídalo. Takže ta důležitá věc, která přichází právě v nové verzi formulářů, je smutný. Statická analýza taky vám řekne vůbec nic, co se tam děje. A ta nová věc je,
kde ji mám. Že mě tam chyběl slide. Tady. Aha, tak já jsem to teďka zvoral. Vy si nadefinujete normálně třídu představující ten formulář. Jo? Jako for je v tom, že jako, si to teďka, já to píšu samozřejmě pro 7.3, ale až to bude v 7.4, tak to bude úplně jednoduchá definice, tam budou prostě tady ty typy. Rovnou si tam nahodíte ty výchozí hodnoty. A pak jenom uděláte to, že mu řekne, mapuj mě to tady do téhletý třídy. A automaticky výsledkem bude objekt téhleté třídy, takže tady můžete použít tenhle ten type hint, což samozřejmě znamená, že v tu chvíli statická analýza a všechno funguje, jak má. Analýzer se na vás krásně usměje. Je možný, já si myslím, že to bude jedna z věcí, která se bude jako poměrně pěkně ještě vyvíjet do budoucna, že ano. Děkuju. A my jedeme dál. Máme... Já dokonce už to používám tak, že jsou toho form factory create rovnou přidávám tu třídu, protože to je fakt tak užitečný, že to chci mít použitý automaticky všude. A PHP PHP generátor má úplně boží API, prostě dělá se s ním naprosto strašně moc skvěle. Dokonce tam to hashový formát je kód, takže můžete si to vytisknout třeba ten kontejner a dívat se na to, na dovolenou si to vzít. Je tam PSR printer, protože k NET začínají chodit postupně k těm doplňkům hodně lidí z zahraničí a oni rádi používají třeba mezery a jiný prostě formátování PSR, tak je tam PSR printer, který vám všechno vytiskne tady tímhletím způsobem. Robot Loader. Robot Loader je nejsmutnější z těch balíčků, protože má pocit, že ho lidi nemají rádi. Že lidi říkají, já budu používat Composer. Budu používat ty vychytávky, které tam jsou, a já nechci do Robot Loadera. OK, možná skončil jeho čas. Ale on udělal takovou věc, že existuje možnost, jak používat Robot Loadera bez toho, že by vám autoloadoval třídy, využít jenom tu funkčnost, která dokáže ty třídy na tom disku najít. A hned je hnedka několik věcí, které to využívají. Jako klasika prostě dohledávání prezenterů, jede to tady přes ten robot loader v režimu neloaduj, v režimu jenom prolez adresáře, najdi třídy, vytvoř seznam a pak ho vrať. Vychytávka je ta, že vy tam můžete zadat temp directory. A on pak funguje tak, že si tam uloží to, co naposledy zjistil, uloží si tam časy změnění souborů a pak to neaktualizuje znovu. Takže tímhletím způsobem se třeba dohledávají prezentery, můžete to použít, kdybyste někdy potřebovali zanalyzovat, zjistit v adresáři, jaký tam jsou třídy, tak vám může být robot loader. On bude rád, on se fakt cítí tak smutně, vůbec se mu nebaví. Dependency injection je asi jako největší novinka, která je v NET 3, je to úplně kompletně přepsané. Fakt jsem se snažil, aby tam nebyl žádný, pokud možno BC break, jsou tam určitý změny, ale vlastně by vám měly všechny konfigurace fungovat tak, jak by měly. Já jsem se v podstatě zavřel na 3 měsíce doma, nevycházel jsem dokonce ani, když jsem šel na záchod a pracoval jsem 18 hodin denně na tom, bylo to intenzivní, ztratil jsem všechny kamarády a tak, ale je to hotové. Jelikož vás samozřejmě změny uvnitř nezajímají, tak se o tom ani nebudu bavit. Možná snad, totiž takhle, z mýho pohledu je DIčko asi možná jako nejpovedenější část nete momentálně. Dokonce jako třeba lidi, kteří mě fakt jako nenávidí, tak říkají, hele, jako fakt seš debil, ale to DIčko je dobré. Dík, kámo. A vlastně možná, kdyby vás zajímalo, jak to, že se to podařilo na první pokus trefit tak dobře, tak je to prostě tím, že jsem se na začátku sešel s lidmi, kteří o tom viděli hodně a nechal jsem se od nich poradit a prostě to vyšlo. Nicméně vlastně mě překvapilo, že když jsem viděl, že DIčko dneska umí téměř to, co uměl už v roce 2013, což je vlastně právě téměř,
tak je jasný, že ta věc potřebovala už trošku zaktualizovat. Takže pokud jste někdy psali nějaký compiler extension, a já nevím, jestli se na to někdo ptal dneska taky, jo, tak tentokrát můžete u toho mručení ještě zvednout ruku. Kdo psal compiler extension? OK, skoro nikdo. Dobrý, půjdem dál. Vás pět si to můžeme probrat potom u piva, nebo se to dočtete na tom blogu. Možná taková drobnost, když máte importované, dřív se tomu říkal dynamic, ale to dynamic bylo takový zavadějící, když máte importované služby, které potom vlastně přidáváte pomocí add service, přímo v bootstrapu a tak dále, tak kromě přímo toho objektu té služby tam můžete dneska přidat i tady tu, jak se tomu říká, closure, anonymní funkci, tedy vlastně továrničku, která ji až bude potřeba vyrobí, což může usnadnit nějaké mokování. Autovining kolekcí služeb. Stane se, jo, máte kód, kde nechcete přijímat jednu službu, ale chcete přijímat celý pole služeb. Například máte různé autentikátory, chcete všechny ty autentikátory, nebo je to e-shop, je tam spousta objektů, který řeší nějakou formu šipování, odesílání zboží, komunikaci přes kanál, chcete to přidat prostě pole, no tak jednoduše uděláte to tím způsobem, že si necháte přidat pole určitých objektů a on tomu dneska rozumí té anotaci a přidávám pole těch objektů. Lze to udělat i tak, že to zapíšete ne tou anotací, ale zapíšete to přímo v tom DIčku, tedy že tady napíšete type a který typy tam chcete dát. Nebo když by to byla jako nehomogenní skupina, to znamená různé typy objektů, tak si je prostě můžete otagovat, jo, dám jim určitý tag a potom si nechám přidat všechny, co mají určitý tag, nebo čárka, třeba i víc tagů si můžu nechat poslat. Co je fakt jako mazec, tak jsou generované multitovárny a accessory, což je tak složitý téma, že o tom napíšu článek, tudíž v tuhle tu chvíli jenom tak jako blm, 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 ale úplně totálně nejvíc bomba je něco, co už tady padlo na jednom screenshotu, když tady Felix ukazoval své rozšíření pro doktrín, a to je, že existuje tam dneska úplně samostatný jazyk pro to, že řeknete, že popíšete strukturu toho konfiguračního souboru, který tam jde. Takže on to úplně kompletně zkontroluje. Já jsem tady záměry ukázal, jak toto je příklad, myslím, z Tracy. Takže vždycky je tam nějaký typ, e-mail, scalar, string, co to může být. Tady třeba říkám, je to list, je to pole, callable typu a tak dále. Tady to trůze je výchozí hodnota. To dynamic, který je tam uvedený, říká, že tam může jít i dynamický parametr. Dynamické parametry jsou ty parametry, které si v Bootstrap přidávají přes add dynamic. Co je úplně cool, takže on i ty dynamické parametry potom zvaliduje. Samozřejmě ne při kompilaci, ale při spuštění potom toho kontejneru. A nebo si řeknete, fajn, ale co kdybych tu strukturu popsal spíš jako třídou, něco jako jsme ukazovali u těch formulářů. Vlastně úplně to stejný, jako jsme ukazovali u formulářů, jde to. Toto je popis konfigurace pro databázi, tedy konfiguraci, kterou píšem v tom Neonu, vlastně popisuje tu strukturu toho Neonu. A potom stačí jenom v tom extensionu říct, hele, vyrob to schéma podle této třídy. A vlastně vtipný je, že tím, že já si tam do té anotace dám, že ten config je objektem této třídy, tak mě potom všude funguje napovídání, prostě všechno. Takže zase statická analýza, šťastná, PHP Storm nepotrhává, prostě všichni jsme šťastní, NetE3 je tady. A jak jsem říkal, ty dynamické parametry můžete používat též tady si nad tím schématem a budou se validovat. Za předpokladu, že jste fakt jako takový puntičkáři a třeba jako řešíte velikost kontejneru a že tam je zbytečně, se tam přináší nějaký tagy a nějaký metadata, který by tam být nemuseli, že byste ušetřili nějakou velikost, tak jste prostě zbyteční puntičkáři a smířte se s tím. Já jsem teda taky, proto v aktuální verzi jde ovlivnit, který tagy, který typy a který parametry, nebo respektive jestli vůbec parametry se mají exportovat. Můžeme vyzkoušet, třeba se ukáže, že má smysl
například ty parametry úplně defaultně vypnout a v další verzi by se to mohlo defaultně vypnout. Tak, protože ačkoliv nám config ušetří strašně moc práce tím, že tam přidáváme služby, tak stejně určitě vás někdy napadlo, proč se ty služby tam nepřidávají samotné. No, oni se přidávají, jako presenter se přidává, ale proč se to nedělá úplně pro ostatní služby? Existuje na to extensiona, standardně extensiona search, takže do konfigu si přidáte search, řekne tomu, k tomu, který adresář to má prohledávat. Můžete případně ovlivnit i masku těch souborů, aby to třeba zbytečně nelezlo, neprohledávalo soubory, které tam nechcete. Můžete si třeba nechat tagovat všechny ty služby, které se přidají, tak jim dát nějaký tag. Určitě si řeknete, ty, já bych potřeboval něco prohledávat v adresáři vendor. To by bylo užitečné, kdyby tam byla proměna vendor, dir. Je tam vendor, dir, můžete ji využít. Tak a nakonec taková drobnost, můžete používat proměnné teďka i v klíčích a taky dokonce v sekci include. Tady, jak jste viděli to schéma na tu validaci, tak jste si mohli říct, tyjo, ale to je docela dobrý, to by se dalo použít přece i na něco jiného než konfiguraci, třeba když dostanu nějaký JSON nebo něco takového. Dalo. Je na to udělaný nový balíček, jmenuje se NetSchema a dělá přesně tady tohleto. Dokonce, když se kouknete přímo na GitHub NetSchema, tak je tam podrobná dokumentace a můžete se ho hnedka vyzkoušet. Kromě toho balíčku schéma došlo k takovému drobnému rozvodu, bych řekl, že se nám oddělilo routování od application, takže je to teďka samostatný balíček. Má lehce jiný API, on už nepoužívá ten app request, používá úplně čistý pole. A je to vlastně takový prvotní krok k přechodu na middleware, který bude následovat potom. Takže jsou tam dva nové balíčky. Já pará, když je to nete tři, mohly být tři, že? OK, už stejně přitýkáme do fotbalu ještě další balíček, aby tam byl. Tracy. V Tracy je novinkou CLI panel, který uvidíte, když se vám zaloguje Tracy do souboru. A vlastně víte co, v Tracy je fakt jako mrak vylepšení. Je tam mrak vylepšení, je tam strašně moc. Já to tady ani nebudu ukazovat. Jako, poctivě ke každému projektu vznikají release notes, kde všechny ty informace najdete. Dokonce teďka existuje přímo stránka release notes, která má magické tlačítko Star Wars Mode, který vás donutí ty release notes dokoukat do konce. A já vím, že to běží 3 hodiny, a já to dokoukával, abych zjistil, co se stane, až to skončí. A to vám neřeknu. Si to vyzkoušejte. Potom je tam ještě taková jako sympatická věc, že je zhruba 10x rychlejší. Protože mi vysychá krk, tak jsem se rozhodl, že vám natočím videa, jak to funguje. Snad to běží. Jo, běží. Je to němý film, tohle. Jo, a jo, toto je bez. Jo, to jsou ty dlouhý časy. Viděli jste tam 700 a tak. Přichází Tracy 2.6 a úplně to ani nevšimnete si, že to refreshuju. A ty časy jsou najednou 10x menší. A ještě tady to píše 10x rychlejší, abyste viděli, že mám pravdu. Tak. Já jsem totiž se rozhodl, že kromě těch podcastů bych zahájil ještě kariéru u filmu, proto jsem natočil ty videa, jsem doufal, že si mě někdo všimne. V tomhle jsem teda nehrál. A pak tady máme další video, které ukazuje, že při Ajaxových dotazech se vám ukazuje libovolný počet. Standardně je to na 3, ale proměnou si můžete nastavit, kolik tam chcete těch řádků. Já jsem udělal video dokonce i k úplným kravinkám, jo? Jakože třeba lze
setřídit v každé tabulce řádky podle libovolného sloupce. Tak jsem na to udělal video. Pěkný. No a nakonec taková zase takový zpestření ve chvíli, to vám pak řeknu, jak se natáčel. To je zrychlený. To jel asi na 7 klapek, než jsem to napsal. Jo, a v 2.5 se vidí ten zdrojový kód, takže to je jako... Ale v 2.6 vidíte tu šablonu přímo, kde je ta chyba. A teď jak to popojede, všimněte si, co to udělám. Jak to popojede, hele. Vžiš, jo? To jsem dělal asi hodinu. Bootstrap, děkuju. Bootstrap. Dostáváme se k botám. Vy jste tady všichni dostali ponožky, aby vám ty boty lépe šly nazouvat. Takže klasický bootstrap, tak jak ho všichni, až na Jirku Jakimu, Verču, a čau Emko, tak až na tyto lidi znáte, tak to je klasický bootstrap. Tenhle ten bootstrap má nevýhodu ve chvíli, kdy tam chcete třeba mezi více souborama si posílat nějaký parametry nebo něco mít v nastavení. Jo, třeba to je samozřejmě index PHP, protože jednak to nenapovídá. Jo, já si takhle vytáhnu kontejner, a když pak nad tím kontejnerem něco dělám, tak tam není žádná nápověda. A taky, já nevím, jestli to slyšeli, ale prej není dobrý používat globální proměnné. Teda pokud nejste rebel. A proto přišlo něco, čemu se odborně říká moderní bootstrap. A moderní bootstrap je zvalený do třídy. Takže vy si ho můžete velmi podobným způsobem zavolat, jo? Takže zavoláte boot, create, ale on vám nevrátí přímo ten kontejner, on vám vrátí ten konfigurátor. A to je ten for, jo? Já to vrátím, on vrací ten konfigurátor. Takže vy třeba můžete udělat to, že si tam ještě něco na tom konfigurátoru změníte. Například, já třeba mám takhle na webu nete, tak já si tam přidám jako parametr, protože vlastně na tom stejném webu běží tam nete, DB a taxi a já si to vždycky rozdělím, pro který projekt to je, tak si tam přidám parametr, podle toho se natáhnou třeba určitý konfigy, takže se to dá takhle pěkně parametrizovat bez použití globálních proměnných. A taktéž můžete vytvořit dva, třeba jeden pro testy, jeden klasicky pro aplikaci. Mimochodem všimněte si, že v tom standardním sandboxu jsou přejmenované názvy konfiguračních souborů. Je tam common a local. Protože proč tomu říkat config, local, když je to config, to je jasný. Čo? Tak, no, dobrý. Já jsem přetáhl jenom o půlku času, to je skvělý. A takže otázka zní, co dál? No, bude afterparty? Nebo myslíte jako, a co dál znete? Co bude dál znete? Hele, my jsme minulý týden měli takový, že jsme se sešli všichni a trénovali jsme ty přednášky, aby to šlo všem co nejlíp. A bylo to u kluků v Pecce, v Brně. A jak vždycky v těch firmách mají ty knihovničky, tak já jsem tam koukal. Narazil jsem tam na tenhle ten ústřížek, na tenhle ten výtisk a zkuste si vypnout, jak ten kód je starý. Výborný postřeh. A kdybyste dneska programovali tu stejnou věc v nete, bude tam něco jinak? Hele, já si myslím, že to je 100% kompatibilní. To je prostě pořád stejný. Mě to úplně šoklo. Ta knížka,
Knížka je z roku 2010. Je to knížka od Jakuba Vrány, zdravím Jakuba. A mě teda překvapilo, že oni tam měli jako trochu slepený stránky. Já jsem nevěřil. Jako, že někdo může mít až tak moc rád PHPčko. Okay. Hele, z mýho pohledu je budoucnost a to, co je důležité, je vlastně ve stabilitě. A vy tady máte framework, který dneska už je v té fázi, kdy vás nenutí s každou verzí něco měnit a tak dále. Tohle to je 9 let starý kód, je to úplně stejný a funguje to. Je to vlastně, možná je to i díky Jakubovi. My jsme kdysi seděli na pivě a já jsem mu říkal, tyjo, já teďka musím něco předělat a je to strašně těžký, protože dodržet tu zpětnou kompatibilitu, jako snažím se to dodržovat, a to je tak těžké u toho přidělávání a tak. A on se tedy zeptal, hele, tak proč jste to udělal už na poprvé dobře? U Jakuba nikdy nevíte, kdy si dělá strandu, tak říká, aha, tak to, a to je pravda, tak já asi budu dělat věci už na poprvé dobře, no, tak jo. A já si myslím, že to je prostě framework, který se snaží všechny ty věci dělat dobře. Který prostě je stable, tady to vidíte i u těch komunitních akcí, které kolem toho existují a tak dále. Snažil jsem se být vždycky úplně naprosto upřímný i v těch věcech, které jako nebyly pro mě jednoduché. Například otázka financování. Tu má úplně každý projekt. Vlastně ono to je trošku takový, že ve chvíli, kdy o tom nic nevíte, tak si myslíte, že to je bez problému. A ve chvíli, kdy se o tom začnete bavit, tak se ukazuje, že to třeba tak není, ale mají to úplně všichni. Dokonce vlastně já si říkám, že úplně nejhorší je to pro takové ty projekty, tak open source projekty, který založil Facebook a nebo možná Microsoft, protože ve chvíli, kdy přijde nějaká krize, tak oni přijdou o všechny prachy. Úplně jednoznačně se to stane. Jako když bude prostě nějaké to setkání těch takových těch páprdů, jak se tomu říká, těch akcionářů, no. Tak oni, no, tak musíme šetřit. Oni dobrý, tak budeme jíst a tak dále. Pak tady máme takový projekt, kde v podstatě za naše peníze opravujeme chyby, když tam někomu něco jiného najde. To bude první, co se prostě jako utne. A ty projekty vlastně na to nebudou trošku připravený. Já si myslím, že je strašně dobrý a strašně zdravý, aby si ten projekt prošel prostě tím vývojem, kdy potřebuje získat nějakou reputaci, potřebuje získat lidi, který to natchne, potřebuje získat finance, aby mohl fungovat dál. A já prostě to dneska vidím tak, že se to povedlo, že všechny tyhle ty věci se povedly. A já se fakt jako upřímně těším na vývoj další verze. Viděl bych to třeba tak, že někdy po prázdninách by asi vyšlo něco, co by se jmenoval NETE 3.1 a pak rovnou už v té době by prostě vývoj šel na NETE 4, kde budou ty middlewary a tak dále. A hlavně jsem naprosto přesvědčen, že to je prostě framework, který má ve světové konkurenci totálně co říct. Věci, které z mýho pohledu by bylo dobré vyřešit, tak aby vzniklo mnohem víc obsahu kolem toho. A když kolem toho bude vznikat mnohem víc obsahu a vývoj půjde tak, jak šel do posud, tak je to úplně super. Úplně jsem s ním spokojený. My jsme začali jezdit po světě, děláme o tom prezentace, byli jsme v Berlíně, předtím jsme byli v Boskovicích, ne, to jsme měli jinak, ale bylo podobný. Barcelona. Chystáme se, taky se to jmenuje jak Maďarsko, hlavní město. Jak? Budapešť, jste dobří. Na to, že jste ajťáci, jste výborní. Ne, dělám sebou srandu. A já vlastně fakt z toho mám jako po dlouhý době radost, jak to funguje a samozřejmě jsme nikdy neudělali dobře ten vstup. Nedokázali jsme odhadnout, jaká bude ta jazyková bariéra,
a prostě teďka bouráme jazykovou bariéru. Já bych možná poprosil, protože samozřejmě v jednom člověku se nedá dělat žádný velký projekt dlouhodobě, ale ne, to je prostě v žádným případě není jeden člověk. A já bych mohl poprosit tady kluky, kteří na NETE pracují, Chemixe, kdyby jsi mohl přijít. Kdybych mohl poprosit, je tady Milo někde? Felixe? Ale tím to jako nekončí. Třeba strašně dlouho táhle vývoj, NETE database Hrach, tak jestli by Hrach mohl za náma přijít. To si vyříš s Jakubem potom. Nebo s jeho ženou. Není tady náhodou, neviděl jsem tady, nevidím tady. Honzu Tvrdíka není tady, že? Honza Tvrdíka tady není, protože je nemocný. Jinak by samozřejmě přišel. A Davide, pojď s námi. Kluci, moc vám děkuju za práci, kterou děláte pro NETE. Mám z toho velkou radost. A já se těším, až se tady sejdeme u té další verze, jestli to bude 3.1 nebo 4, to nevím. Já 4 můžu, protože logopedka, víte, sexy boba a tak dále. A tím pádem jako úplně za mě skvělá konference. Díky moc, že jste přišli. Děkuju. Ano, díky, ten potlesk patří i vám, díky, že jste přišli. Budou ještě dotazy? Já myslím, že všichni potřebují strašně lidi na záchod. Ale ne, jako klidně. Dobře, pokud máme ještě nějaké dotazy na Davidovu logopedku, co by vás zajímalo? Byla to blondýna. Nechci, proč to myslíš? Hovoř. Mě umlčel, tak. Mm-hmm. Já bych se rád vrátil k tomu NETE Forms. Mně se, jak už jsem řekl, se strašně líbí ten koncept, že to tam narveš do té klásy, ale přijde mi to jako trošku dvojí zápis, že ty vlastně definuješ ten formulář a potom to máš to samý znova v té kláse. A mně by se docela líbilo buď nějakým stylem anotací a nebo nějakým jiným stylem, že bys to vlastně definoval na jednom místě a neměl to vlastně takhle na dvou místech. Ano. Když se o něčem takovým přemýšlíš. Přemýšlím. Vlastně já se nemusím dát mikrofon. Jako rozhodně jo, já si myslím, že tohle je přesně věc, kterou to půjde dál. Upřímně, jako nemyslím si, že ty anotace jsou úplně jako jednoznačně výhra. Jak byste řešil líp? No, to kdybych viděl, tak už to bude v té trojice. Oni ty anotace mají něco do sebe. Ale když to píšeš, jako potřebuješ na to speciální pluginy, aby ti to fungovalo, jsi vlastně v tu chvíli omezen dost. Uvidíme. Hele, je možný, že to bude anotaci, je možný, že bude víc cest. Že to nějakým způsobem... Vem si nějaký Symfony validátor, který jako funguje dneska poměrně dobře. Jako upřímně zkoušel jsem formuláře ze Symfony a taky to není ono. Tam se to definuje zase nějakýma třídama a nepřišlo mi to ideální. To je úplná hrůza. Myslím si, že to je takovej jako poměrně velký krok tohle, protože dřív se hodně řešilo, že se třeba formuláře mapovali na doktrinní entity, což si dneska už nemyslím, že je dobrý nápad, protože přece model je něco jiného než formulář. Mapovat formulář a entitu není dobrý nápad, protože formulář je trošku něco jiného. No. Jako souhlas. Ale tohle to nějakým způsobem půjde kupředu. Já teď fakt jako nevím, jak to, ale určitě bych s tím chtěl pracovat dál. Tak jo, díky za dotaz. Nejseš z Brna, tady Symfony validátor. Dobře, je tady ještě nějaký dotaz?
Já už vás v tuhle chvíli jenom napínám. Dobře, tak jo, díky, že jste přišli. Bude následovat afterparty v Avionu a tímto je historicky první NETEK konference za námi. Doufám, že jste si ji užili. Já jsem zjistil, že jste docela normální lidi, aťáci, takže třeba někdy příště. Tak jo, díky a vaším úkolem je tady všechno vypít, dopít a pak valit do hospody. Díky ještě jednou.